Jdeme na tu čestu nebo ne? Ne, nejdem. Jo, ne? Yuki, běž se tady s tebou! Tam kampu! Du, Yuki, běž! Ale ta kurva, dělej něco! Ty kokote! Ty vole, tebe zajebalo! Tady je týpek, tady! Nad nama! Dej mě tu zbraň! Běž, bro. Jestli budu dal minus 80, minus 50 a žije. Krakaj! Ty pičo, jaký reakce? Yuki! Proč šejkuješ, kamo, jsi nejhloupější? On šejkuje na landingu. Pašku si, zelená! Krakaj! To je kokot. Ty pičo! Kokote! Potřebuji broky! Je boxu, tak není on utek. Dívaj, plus. BOTE! Já nemám náboje do ničeho, dej nějakou zbraň. Na. Musíte mi pomoct? Zvedni ho. Tam je bot! Zabij ty kurdo, ne? Dívaj! Kurva. A nemám matro, 48, 48 minus. Nemám matro. Kurva, hořím, vole. Minus 74? Trezor. Nemůžem. Ašku, kde jsi do píči? 52! Kurva, Vašku, ty kokote! 52 má jeden. Tak mě stačil Fredko. To krásně než, to je free. Máš pampu, já spas se. Máš shockwavy, použij shockwavy. Shockwavy! O co děláš? Kamo, co děláš? Ještě mě z tebe zle. Tiško, Yuki! Děkuju, máš mozek. Ale kartu víš tak jo. Revive! Bráko, aspoň má moji kartu. Oh my god, ty jsi nejlepší! Jedna větši? Tady. Padesát? Ty pičo, co mi dal? Ne. 50? Kreklej! 50 bílý u vás, 50 bílý u vás. Vašku, po tebou má 50 bílý. Kušej tě, ha? Má krek, tak půl na filová. Jo, ten dvůj, buď zmenit, má krek. Je na hit. Kde je kurva? Jak je prosím, pičo? Co, já nic nemám, ty smrde. Najs nic nemáš, ale teď všechno vezmeš. Jo, bohužel je to tak. Smrt. Full trio, bro. 35. Živý, no. Já jsou daleko, jak svině. Píči. Já ti pomůžu posem. Jo, to je jak Ant, taky bych jde, jak mi měl skvěli. Dáš je brám. Co dělají, oni tam prostě kempí. Doletí to. Vpravo jsou, vpravo! Machaj tě dál laser z toho keře, jo? Máš nějaký movement? Ne. Ani
Kámo, to jsou nejhorší hráči tady to buchte, jakože fakt nejhorší. Ne, já bych je fightil, já se k ním nedostanu. Ne, taky ne, ani noc tam bude. 35 tam vzadu, au, škámo. Minus 60 v tom keři. Co to za hráče tady toto? Nevím kam, bych měl všechno, tak pušil, piče. A to tam, už tady toho, to bylo minus 10 a to je 0. A, ka. Ani jenom, prosím, ať tady někde druhé trio, aby je pušovalo, prosím. Druhý trio! Let's go! Jdem na to doprava, doprava, doprava. Čádamka. Kreklej. On tam stojí na místě, minus 60. Kámo, to druhý trio jsou boti, jak svině, juky, to druhý trio jsou boti. Ah! 31. Teď se zachráním. Minus 100. Ty pičo, nedoražej. Shakeni možná. No, no nešakni, nešakni, už je tady. Edit. Nemůžu, kámo, nejde mi to. Máj, měj se píšo. Nestáň, píči. Nevím, kde jsou. Šitan. Šitan. Hlobe, jak svině, nagele. Dole? Dole dostanou totální spam. No ty pičo, 60! Odletěl, bet! Tři, dva, jedna koule. Hořím to? Nehoří. Jo, hoří. 10. Kreklej, bílý. Jdem. Go, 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 go. Editni to, i on umí editovat, bro. Dead. Za 40. Au. Poprosím doražení. Nice. To neprorazím, to by chtěl, aby vylezla boxnul. Minus 3, dobrý, nehituj, nehituj. Dobrý, pojď, pojď, pojď za mnou, pojď za mnou, ne, pojď za mnou. Pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou. Jsem ready, jsem ready, jsem ready. To je perfektní, Juky, dělej. Bosni se rukavicama, dělej. To jsem tu. Dělej, pojď, můžem, pojď, na moji, na moji. Jdem. GG bro, to co bylo? To bylo dobrý jak se mě. GGS?